Urania uvádí. Kouzelné příběhy tří vlčích mláďat a jejich přítele, kterým je starý, moudrý býk Tatonka. Společně putují přírodou a zažívají neuvěřitelná dobrodružství. Tatonka. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Z Julči je strašák. Dobré ráno. Ahoj. Ahoj. Bořku, dnes postavíš panu Okurkovi novou kůlnu? Správně. Potřebuju Béďu, Maxe a Julču, aby připravili základy. Prima! A já nabílím celý statek. Lůďo, ty vezmeš místa, kam nedosáhnu. Snad nebudou moc vysoko. Ahoj, Micko. Chceš jít taky s námi? Tak honem, můžeš se u mě schovat. Rychle, kamarádi, jedem. Dokážem to postavit? Jasně, dokážem. No, snad. Vy dva můžete vybírat veškerou zeminu a vozit ji na místo zavážky. Tam to zbožňuju, je to tak blátivoučké. Nezaslechli jste teď něco? Ne, Bořku. Pojď, Julčo, potřebuju na ty základy trochu betonu. Můžeš začít s mícháním? Bořku. Nic se neboj, Julčo, já ti pomůžu, nasypu to tam, až napočítám do tří. Jedna, dvě... Micko. Co ty tady děláš? Promiň, Bořku, Micka chtěla jít s námi. Víš, Julčo, takové staveniště není pro kočky zrovna to nejlepší místo, ale teď už s ní zpátky nemůžu. Promiň, Bořku. Ahoj, Lůďo. Tino, Hugo je tady. Oh, ahoj, Hugo. Můžu vám pomoct? My zrovna žádnou pomoc nepotřebujeme. Díky, Hugo. Prosím, prosím, panu Okurkovi to vadit nebude. Snad se nic zlého nestane. Hurá! Ze strašáka Huga se nyní stává světový malíř, Hugo. Mně se to nelíbí. To bude v pohodě, Lůďo. Jsem si jistá, že Hugo bude dneska dávat obzvlášť velký pozor, že mám pravdu, Hugo? Budu vážně moc opatrný, Týno. Slibuju. Týno, Hugo natírá barvou, že... Počkej, Lůďo, jen natřu tohle ošidné místo. Hugo, vždy k službám, Týno. Hugo, co pak nevíš, že máš malovat zeď a ne žebřík? Ahoj, Bořku, kdy přijedeš pro novou kůlnu pana Okurky? Hned to bude, Václave, jen co uhladím beton pěkně do roviny. Micko! To jsou jen myši. To nedopadne dobře. Pozor na ten beton! Julče, jeden na pomoc! Uá! To snad ne, Julčo. Bořku, je mi to tak líto. Nemohla jsem zastavit. Nevadí, Julčo. Jen to budu muset znova zarovnat. Tak. Tak, a je to. Promiň, Bořku. Nic si z toho nedělej. Aspoň Micka s tou myší neskončili v betonu. Václave, myslím, že teď vezmeme Micku raději sebou. Jasně, Bořku. Julčo, můžeš zatím hlídat beton. Spolehni se. Ale ne, paní Vráno. Kša, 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 kša. Nesedej si na můj beton. Kša, kša. Šak, šak, šak! Ty se vůbec nebojíš, mám pravdu, paní Vráno. Už vím.
slíbíš mi, že se nepřiblížíš k betonu, když tě svezu na své míchačce? Prima, jdeme na to. Za chvíli tě to přestane bavit, co? Hugo, můžeš Luďovi naložit další plechovku s barvou? Jedna plechovka barvy je na cestě. Je nádhera, červená. Luďo, podej tuhle barvu nahoru Týně, prosím. Dobře, Hugo. Ne, Azore, teď si s tebou hrát nemůžu, teď pracuju. Pro páníčka, Hugo, ty se mi sem poslal plechovku s červenou barvou místo bílé. Tobě se nelíbí, Týno. Něco ti řeknu, Hugo. Myslela jsem, že budeš dávat větší pozor. Promiň, Týno. Julčo, co to děláš? Ahoj, Božku. Snažila jsem se, aby nikdo na ten beton nešlápl. A to se ti opravdu povedlo. Díky, Božku, ale myslím, že jsem lepší v míchání, než ve strašení ptáků. Omluv mě. Ahoj, Božku. Ahoj, Týno. To jsem rád, že voláš. Za chvíli budu potřebovat Luďovu pomoc. Dobrá. Jak ti jde to bílení? Hugo se mi snažil pomoct, ale... No, zdá se, že to bude trvat déle, než mělo. Možná bych s tím mohl něco udělat, Týno. Myslím, že bychom oba mohli mít práci hotovou dřív, kdybychom si vyměnili pomocníky. Abych řekla pravdu, myslím, že by to mohl být moc dobrý nápad. Podívej, Týno, myslím, že jsem lepší ve strašení vran než v malování. A strašák je přesně to, co teď potřebuje Bořek. Opravdu? Hugo, vždy k službám! Teď se nemůžu zastavovat, musím jít strašit ptáky. Promiň, Hugo, musím jít něco zamíchat. Ahoj, Týno. Co se to tézdě stalo? A Julčo, jak by se dala ta hrůza zamalovat? Už vím. Když smíchám trochu červené s trochou bílé, získáme z toho růžovou barvu. Místo bílé barvy. Julčo, ty jsi tak chytrá. Honem, dáme se do toho. Ahoj, Božku. Můžu ti pomoct stavět tu novou kůlnu? Díky, Hugo, ale ten beton není ještě zatvrdlý. Potřebuju, aby ho někdo hlídal. Hugo, vždy k službám. Zdravím, pane Okurko. Právě jsme skončili. No, to jsou mi věci, Týno. Myslel jsem, že se chystáš natřít statek na bílo a ne na růžovo. Ale musím říct, že to vypadá opravdu moc hezky. Všechno byl nápad Julči. Výborně, Julčo. Díky. A my bychom se teď měli vydat na pole. Bořek bude potřebovat za chvíli pomoc s kůlnou. Jak to vypadá s kůlnou, Božku? Právě jsme skončili. Myši, myši, nemám je rád. Stojte! Hugo je na stráži. Jejda, jejda, pomoc, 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 jděte pryč. Ne, pryč, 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 pryč. Pro pána, chudák Hugo. Honem, Luďo, myši už jsou pryč. Pojďme dát tu střechu, kam patří. Můžeme ji potom namalovat, Božku? Ano, ještě nám zbylo plno barvy. Všichni jste skvěle pracovali. Zmizni, já jsem strašák, leď pryč. A jsem tady proto, abych tě odháněl. Tedy pomoc, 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 ne pomoc. Pomoc. Pomoc.
Na pořadu spolupracovali David Prachař, Marcela Kyselová, Tomáš Racek, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Otman Francouzský, Marek Valenta, Barbora Šepková, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2003.